obvious. You a savage for this. Záznam stopy, motivační tracky, topy chybijou. Diss tracky, taky to zpátky, vyprcaný řádky. Píšu o tom, jak ti nožem podám letviny. Mý bývalý kamoši, srdečka na trávě vyfetovaný zmrti. Jo, ti co mi nepřáli, pod věk vypadli. Teďka za mnou jdou, když peníze potřebujou půjčit. Běž radši do práce se něco učit. Místo ztráce do mě běžte se radši mrdat do pusy. Stejně máte špatný vkusy. Ono ti to pejsí, jakože vážně tě to dejsí. Jsem přece crazy, zlato je rizí. Pravda tě bolí, ten život tě bolí. Jsem 20letej pinďa, střílím to jako hvězda. Originální album, motorovka, jsem zpět, vidí vyjebaný se, vidí tě zavřít.